Občas se mě ptáte, jestli existuje nějaký seznam slov, která frčí a která v prodejních textech 100% fungují. Něco, co prostě víte, že zabere. Zaujme, natchne, prodá. Takový slovníček asi ještě nikdo nevymyslel, ale v tomhle videu si představíme některá slova, se kterými je fajn v prodejních textech pracovat, protože prokazatelně zvyšují pravděpodobnost konverze. Já se jmenuji Lucie Koubek, jsem lektorka copywritingu, konzultantka a mentorka. A učím podnikatele a malé firmy psát prodejní texty v souladu s jejich osobními hodnotami i s principy moderního marketingu. Ze své vlastní zkušenosti můžu říct, že některá slova jsou skutečně o něco přesvědčivější než jiná. Až vám je prozradím, možná budete celkem překvapení, protože na první pohled zrovna tahle slova nijak extra mocně nepůsobí. Než se do toho ale pustíme, musím vás upozornit na jednu důležitou věc. Berte selský rozum do hrsti. Snažte se především pochopit, proč jsou zrovna tahle slova tak mocná a používejte je s citem. Cílem není, abyste jimi začali vycpávat svoje texty bez rozmyslu, jak na běžícím pásu. Pokud to uděláte, vaši čtenáři si na ně velmi rychle vypěstují odolnost až nedůvěru a vy pak stejně rychle zjistíte, jak umí být ve skutečnosti i totálně nepřesvědčivá. Tak, jdeme na to. Ta magická slova, nebo spíš principy, která pomáhají zákazníkům v rozhodování a obchodníkům v navýšení prodejů, jsou na prvním místě vy nebo ty. Pamatujte si, v hlavní roli je vždycky klient. Co to přesně znamená? Že není podstatné, co si myslím já, jakožto autor textu a obchodník, ale zásadní je to, co to přinese vašemu klientovi, co tím získá, co je na tom tak dobré pro něj. Jak mu váš produkt nebo služba pomůže vyřešit jeho problém nebo naplnit touhu. Tím v klientovi podporujete potřebu mít to, co nabízíte. Takže zlaté pravidlo prodejních textů zní, všude, kde to jenom trochu jde, vždycky promlouvejte ve druhé osobě, přímo ke klientovi. Takže vy naučíte se, znáte, získáte, zamyslete se. Druhým mocným slovem je slovo protože. Možná už jste někdy slyšeli o slavném experimentu sociální psycholožky Ellen Langerové, ve kterém šlo o předbíhání lidí ve frontě u kopírky. Tenhle experiment testoval, jak se změní ochota lidí vyhovět často úplně nesmyslné žádosti, pokud výzva obsahuje nějaké zdůvodnění. A ty výsledky byly doslova fascinující. Promiňte, mám jenom 5 strán, můžu si je rychle okopírovat. Souhlasilo 60% lidí. Promiňte, mám jenom 5 strán, můžu si je rychle okopírovat, protože velmi spěchám. Souhlasilo 94% lidí. Jenom tím, že použila spojení protože velmi spěchám, výrazně vzrostla míra vstřícnosti. Promiňte, mám jenom 5 stran, můžu si je rychle okopírovat, protože potřebuju udělat nějaké kopie? Souhlasilo 93% lidí. Takže zdůvodňujte, zdůvodňujte, zdůvodňujte. Neříkejte lidem jenom to, že si mají váš produkt koupit, ale taky proč si ho mají koupit. Nepište jen to, že jim po vašem unikátním šampónu začnou růst vlasy 3x rychleji, ale řekněte, proč nebo díky čemu se to stane. Třetí slovo z našeho mocného seznamu zní okamžitě. Do stejné škatulky patří i slova jako ihned, teď, dnes, ještě dnes. Všichni samozřejmě chceme všechno ideálně včera. Nic tak nenažhaví zákazníka ke koupi, jako když mu slíbíte, že jeho problém bude vyřešen rychle, postupy může začít aplikovat do praxe ihned, nebo že může začít studovat váš kurz ještě dnes. Další magické slovo, které funguje na podobném principu a krásně se s předchozími výrazy kombinuje, je slovo jednoduchý, případně snadný. Všechna tato slova dávají zákazníkům naději, že to zvládnou sami. Bude to pro ně jednoduché, nezabere jim to moc času a díky tomu to začne fungovat hned a to prostě chcete. Na prodejní stránce svého online kurzu Seznamka s ideálním klientem například říkám, že kurz je jednoduchý a svižný, zvládnete ho projít během krátké chvilky a za jedno odpoledne máte svého ideálního klienta jako na dlani. Pustit se do toho můžete ještě dnes a už zítra začnete prodávat víc. Poslední z našeho seznamu je, ať se vám to líbí nebo ne, slovo zdarma. Úplně vás vidím, jak si teď rvete vlasy a říkáte si, že to snad ani nemůžu myslet vážně. Takové otřepané klišé, to snad ne.
Tak moment, všichni, a my Češi obzvlášť, dobře víme, co tohle slovo dokáže způsobit. Dopravní zácpu, a nejenom tu dopravní, pokud jsou zrovna zdarma čokoládové pralinky, ublížení na zdraví, kolaps internetové sítě, rozvrat v rodině. Tohle slovo na nás prostě funguje na principu automatické reakce. To je něco jako podmíněný reflex. Vidíme slovo zdarma a prostě to chceme. Teprve pak se začneme zabývat tím, jestli je to pro nás doopravdy zajímavé a třeba se nakonec rozhodneme, že se bez toho obejdeme. Zdarma ale funguje jako spouštěč zájmu a v tom je celý ten feel. Takže pokud něco dáváte zdarma, řekněte, že je to zdarma. Není to trapné, prostě to funguje, tečka. Tak, do komentářů mi prosím pěkně napište, jaká slova se v prodejních textech osvědčují vám. A pokud vám vrtají hlavou jakékoliv otázky ohledně prodejních textů, napište mi je taky. Já vám na ně v dalších videích moc ráda odpovím. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec a zapněte si sledování kanálu Lucie Koubek, ať vám v budoucnu neuteče žádné další video o tom, jak psát autentické texty, které prodávají. Mějte se krásně a ať vám to píše.